Mám dárku z Bailu od spodku. Vlastíku, zdej to. Nic nevzdám. Když budu vzdávat hned po rozhozu, tak si vůbec nezahraju. To je jako kdyby si sem rovnou dal tu elektronabíječku. Dobrý večer. Elektromobily nedobíjíme, slečno. Nemáte borovičku? Slivovici. OK. Naši zákaznickou kartu asi nemáte, že? Nemám, ale klidně si urobím. Já vám ji můžu udělat. Ne, já se slečnu tady budu věnovat. Počkej, ale ty tu aplikaci vůbec neovládáš. Ale ovládám. Body na to získáte jenom za tankování. No, a za tankování slivovice, ne? Ne. Kartou nebo hotově? Hotově. 399. Mám 2 eura. Na eura my tady moc nehrajeme, víte? Tak se posaďte. Tak to rozlejte. Co? Rozlejte to, však nebudete snad hrát dardu, keď tu máte třetího. Co, vy znáte dardu? Tak keď nebol tretí, musel jsem se naučit dať co hrát. Umíte volenej mariáš? Volenej je pre deti, keď už tak licitiak, ne?